Zdarec Sraz, dámy a pánové, další náročný den je před námi. Opět děláme škodovku, ještě se ušit, život. Opravuje se podval, má přijet fanoušek, že potřebuje povařit vejfuk. A má přijet ještě jeden kamarád si půjčit kamerku na Rally Legend do Rakouska. Takže je toho moc. Malej spí. Já vím, já už mám za sebou. Aha, špína, no, ty vole. Si pak víte, co to je? No to je ta týupka z toho podvalu, co se skjoutila o ty mantinely. No, tak táta to vymění, on se nudí teďka, tak jsem ho zaukoloval. No a já čekám na silný vojsko, až dorazí na šutu, no. Nevím, kde se flákají, vole, jedna hodina? A u škodovky nikdo, vole. Jak si to jako představujou, kurva. Tady to už mám hotové lidi, tu bárko. Křičí, sviští. Což je teda obrovská škoda. Dorazil fanoušek. Má skoro dovolej vejfuk. Tak mu to tady tím, tou alfou skurvenou zkusíme zabodat. Taky už to má náš štempl, aspoň myslím. No jistě, tady. No to tam musí být. Hoči, čím to je, co mi se mi, vole? Katík ve tvaru píči, vole. Sponu opatlanou pastou keramickou, která z toho půjde teďka úplně úžasně, jak je to ohratý. Ty krávo. Na to se dám, to tak jsme tady vytvořili bezkompresátskou spojku. Bez katíku. No, vypadá to líp, než když to přijelo, jak je to dobrý. Hoši! Ke mně na návštěvu nikdy nejezděte, protože kdokoliv sem přijede, vole, tak hned dostane úkol, vole. A to bylo pořád, přijde zadarmo, tě to zavaří. Nakonec jsem dostal kladivo od léto, musím si odpracovat ten výfuk. Jo, takže tohle je vzkaz pro fanoušky. Si potřebujete nějaký dva body někde s vářečkou, není problém, přijďte. Oni tě znají z videa. Tak počkej, Maja, ahoj. A víš, co bych potřeboval? Mám taková levná pracovní síla. Častěji. Tě bude bavit víc udělat ty čtverečky a udělat do nich díry, anebo vytvarovat nějaký kus plechu, vyříznout někde, připravit na novaře. Můžu zkusit ty čtverečky. Ty tam děláš. Nějaký flákači tady. Co dovol. Ahoj babička, tak už jsi došla? Už jsi sem došla, jo? Jo, jsem doma. A staré těžkýma klíště tam vyberá. Fakt? Jo. Geometrie mi nikdy nešla moc. Tak jsem taky šoupl toho pravýho. Doufám, že to bude čtverec a ne kosočtverec, i když hovno pozná. Abych tam neměla jenom výčivu, ty vole. Si píže, jo? Za chvíli by si panu si řekli, já ty vole, Robin už nás nebaví, ty vole, chceš natočit ten týpek, ty vole. No, no tak počkej, já začnu házet hlášky, jo. Jinak. Tuning Seatek už má první zase šrámy. Zase mi ruknul spoiler, mám to přesně uprostřed a ještě takovýhle problémíček mi někde ulít a vůbec nevím kde je, takže nevím, co s tím budu dělat. Kdyby nějaký rady, pište Robinovi, on mi to snad nikdy sdělí. Práce, vole. Ne, já nejdu jít a tam jenom budu řídit. Jo. Tak budu tak do té sítě do 11. Kdyby nakreslil jsem asi dobrý hodně do toho. Je to čtverec? Jo. No.
vypadá to stejně. Jo. To málo toho hýbá. Je to. A tak to bude brzy, že na půl. Tak jsem to teda dodělal. Vyrobil jsem 4 krásné čtverečky. Takhle to má lepší tvar, že jo? Koukat do kamery, je mi to jasný. A doufám, že mu to sedne. Jinak půjdeme se podívat. Schválně, co dělají chlapi nahoře. Slyším samý hi hi hi, ha ha ha. No jo, klasická česká práce, ty vole, jeden maká, vole, tři čumí. Tohle je ta práce, jo. Předvrtaná dírka, sice nejsou úplně přesně jako rovně, teda na středu, ale celkem stando. Tohle je totální kundárna. Ještě chytře Robin mi přines tohle dělo, starý, ty vole, to mi urazí ruce prostě. Až se mi to tam sekne, on to chce až na 40 trubku, ty vole, až mi to tam, tak mi to tady chce hodí. Taky vymyslel pro mě práci, kdybych jel čistým majzlíkem dole tu asfaltku. No, tak tady se asi už bolí. Bez toho katíku to bude mít tak. Hlavní kameraman. Furt, no. Veď? Chceš pracovat ty kombinovky? Čau. Ne, vlastně. No. Tak je to parádo. Tady pan vedoucí už mi konečně vrátil klíče od toho, tak se prý můžu vrátit k rodině. O, dobře. Pouštím tě, hele. Díky a příští týden teda si snad domluvíme zásal. Není problém. Ale mějte se. Jo, zdar. Čau. Tak, a je to. To jdeme taky zbalit. Já ještě musím dodělat tu díru. Bohužel.